Počkej. Tohle vypnu a dám to na 16. A všechno nechám na medium a dám apply. O. Střecha nejspíš. Chuj, já mám stále 100 FPS, to je nějaký rozbitý. Koukám střechu. Pojďme se dát. Get in, boys. Hele, Marky na mě. Trak líbí MPčko. Brno, jestli něco. Pum. No, kde jsme zmizeli půlku nábojů. Ježiš, kdo jsem takhle Kdo zaparkoval? to jede? Kdo jede? Šudán. Nasedat, pojďme, rychle. Jděte na mě! Jděte na mě! Hatko. Vidíš mapu? Jedeme. Vidím. Sleduj mapu. Tohle má optika je rozbitá. Ouci, vyměň se na gun s Johnnym. Jo. Je stále tam? To BMPčko? Tak Vem to na sever, to vem odjedem to vrchem. Vyjma to. Mě to vyhoď, tak klidně. To mě to Vystup. udělat. A tak, kousej. Dominace. Oh, Směr starýma. taky. To byl náš asi. To byl friendly fire. Shoot him! Ne, to byl friendly fire. Ty mi ten kulomet, já zastřelím, vole. Jak se neponaučí. Oh shit, před náma. Dostali jsme nivič. Ne, nedostal. Vyskočil. Něco tam je. A ještě tam někdo ponechal náš tank, ty vole? Na plantu, vole. The fuck is that? Ah shit, já jdu špatně. Ouci, ty jsi nemusel vyskakovat, jo? Už to vidím. Připravuji, no. A, to jde. Někdo vyšel jednou chodí.